Takže u mikrofonu tenisové světa Michal Konečný, který zvládl druhé kolo Opava Indoor poradil si se svým soupeřem Katarínou ve dvou setech, byl to docela rychlý zápas, jak jste to viděl? Jo, dneska musím říct, že z mojej strany bezchybný výkon, přišlo mi to od začátku strašně koncentrovaný ode mě. Měl se, dál jsem si nějakou taktiku, za kterou na ten, do toho zápasu půjdu, to, toho jsem se držel. Dařil jsem je servis, což je hlavní, hlavní oporou mé hry a pak vlastně už ty údery měl jsem lehčí potom tom servise a měl jsem jich i a šel jsem do toho dneska. Padal mi tam všechno, prostě od začátku jsem vedl v obou setech a to mě dalo takový ten klid. To, to uh, utkání trvalo zhruba takhle hodinky, čekal jste, že to bude takhle nesladno? Určitě jsem nečekal, hrál jsem s ním v březnu, prohrál jsem dvakrát 4 v Kazachstánu. Byl to velice obtížný zápas, dneska jsem viděl, že to bude znovu těžký. Ale jak říkám překvapivě, když, když mi to takhle jde a sedlo mě všechno, tak eh, prostě to takhle dopadlo. Na tenhle zdejší povrch, už jste si ho dostatečně ošahal, protože on je hodně specifický podle všeho. Určitě, já tady hraju už nějaký rok, ale samozřejmě jsem hrál minulý týden v Liberci, kde je to zase úplně jiný, takže mi trvá jeden dva dny, než si na to zvyknu a myslím, že dneska jsem se do toho dostal dostatečně dobře. No. Mhm. Dalším kole vás čeká Robin Staněk, to bude asi hodně zajímavá bitva. Určitě, Robin je výborný hráč, je taky levák, takže to bude určitě vyrovnaný zápas a dám do toho všechno, jsem ušetřil nějaký síly, takže těším se na to zítra a uvidíme, jak to dopadne že by na ně mohl platit? Velice těžký takhle říct teďka, musím si sednout večer napsat si a prostě zítra, zítra vlastně určitě hrát svou hru a, a možná to půjde. Asi máte odpozorovaného zápasy před plakám odsud, tak co třeba je ta nejsilnější stránka jeho hry, že se mu tady fakt daří? Nejsilnější stránka jeho hry, já, tak já si myslím, že on má oba údery dost vyrovnaný, takže tím je nebezpečný a nedělá jednoduché lehké chyby, takže určitě je dobrý hráč.